Ahoj, tady Jakub Šálek ze Srdce Pálavy. Pojďme spolu dnes opět objevit unikátní pálavská vinařství. Právě se nacházíme ve vinném sklípku u rodiny Fabičoviců a jejich produkci nám představí nejmladší vinaři. Tak vítám vás u nás ve vinařství. Naše rodina se pohybuje v tomto oboru už od roku 1925, kdy můj prastareček už začal vyrábět víno. No a poté na přelomu tisíciletí můj tatínek vysadil jedny z našich prvních vinohradů. V tu dobu už jsem byl právě já na světě jako malý, tak už jsem přísně dával v této práci. A postupem času, jak už jsem rostl a už jsem víc a víc se do toho zapojoval, tak už jsem ochutnal nějaké naše odrody vína. Jedno z těch vyhlášenějších je náš Aurelius, který tady máme vedle sebe, a nebo Cabernet Rosé, které uspělo na soutěži Valtické vinné trhy, získalo zlatou medaili. No a snažíme se co nejšetrněji přistupovat k té surovině, k těm hroznům, aby jsme zachovali charakter odrodovost. Pokud budete chtít ochutnat tohle a ostatní vína, neváhejte nás navštívit na e-shopu Srdce Pálavy. Srdce Pálavy. Objevte to nejlepší víno z jižní Moravy.